Dobrý den, já jsem Martin Kalenda a jsem coach. Co to znamená, že jsem coach? No má to velmi blízko k mému backgroundu. Já jsem původní a vlastně současnou profesí lékař. Vystudoval jsem vojenskou medicínu, pracoval jsem ve Střešovické nemocnici a stal jsem se šéflékařem na letišti v Praze ve Chbelích. A díky tomu jsem poznal nejenom tématiku klasické medicíny, ale také medicíny zátěžových stavů, protože jsem vystudoval leteckou medicínu, což je o psychofyziologii člověka v zátěži. A to je o těle, to je o mysli, to je o emocích, to je o duši a o tom, jak ty věci jsou prolnuté a jak se postarat o to, abychom toho zvládli co nejvíc. Díky tomu jsem se postupně stával i člověkem, který začal pracovat na rozvoji organizací a na rozvoji managementu. To mě dovedlo ke studiím personalistiky a ke studiím MBA zaměřenými na strategický marketing a strategické změny. A když jsem k tomu postupně přidal psychoterapeutické výcviky a výcviky v coachingu, tak jsem se postupně začal stávat coachem tím, jak mě lidé oslovovali, že potřebují jako manažeři pomoci. Takže kouče dělám a dělat kouče je krásná práce. Baví mě to. Na čem vlastně s lidma pracuji a s čím jim pomáhám? No, já bych obecně řekl, že je to práce se změnami. Ať je to změna v manažerské roli, tak je to celá řada změn, které organizace realizují. To znamená, jsou to změny, které jsou zaměřeny jak na strategické a strukturální změny organizace jako celku, tak změny, které přicházejí v těch týmech přímo řízených manažery. A to je někdy také velká zátěž. Obecně bych řekl, že vlastně je to velmi blízké té medicíně. Že to není jenom o tom zásahu, kdy potřebujete opravdu pomoc od nějaké složité věci. Ale především je to o prevenci. O budování toho, aby člověk v té manažerské roli, já to řeknu, vydržel dlouho. Plný energie, plný radosti, aby měl skvělé výsledky, aby si skvěle vybalancoval svůj osobní a profesionální život a aby se mu prostě dobře dařilo a v těch týmech, ve kterých on pracuje, které podporuje, aby byla skvělá motivační atmosféra, aby bylo to tam všechny. Protože to je ta správná energie, která se pak manažerovi vrací a vlastně si tu profesionální roli skvěle užije. Když se tohle podaří, tak já to osobně považuji za skvělý výsledek vzájemné spolupráce. Takže pokud bude příležitost se setkat, já osobně se na to budu velmi těšit. Teď vám přeju hezký den.